tak jsem slyšel jeden nový s Bačou. Přijede televize Markýza za Bačou a říkají, dobrý den, Bača, my jsme televizi Markýza. Počuli jsme, že vy vraj větě cestovat v čase. A on, ano, ano, ano. A ako to robíte? Já dajte flašu borovičky a povím. Tak mu dají flašku borovičky, on si ji celou naléje do palice a chce vstát a já, no piče, rovnako jako včera. Rodinka z Prahy s dětma jede za dědečkem do Ostravy a čtyřletá vnučka skočí dědovi kolem krku a říká, dědo, já tě tak ráda vidím. Táta říkal, že v Ostravě mluvíte sprostě a máte malou slovní zásobu. A děda, piču. Blondýna koukne na hodinky, protože odjíždí na dovolenou a říká, sakra, mám ještě hodinu čas a tady vedle... Já tam skočím na tu gindu radši. Tak jde na gynekologii, vleze do té čekárny, úplně prázdná čekárna. Říká, to je super, to jsem tady nezažila. Čukne na dveře, otevře tam frér v bílým. Dobrý den, hleďte, já jedu za hodinu do Bibione. Tak kdybyste mi na ní kouk, co jí říkáte? Frér stojí a... Tak jako... Z mýho pohledu dobrý, no otázka, co doktor, já tady maluju. Přijde pán na poštu, hned po novém roce a už takový starší a říká, já bych tady ten formulář potřebuju. A ta, počkejte, já to za vás udělám. Ten rok nám začne hezky zvesela, tak já to vyplním za vás. Takže jméno a on, Pavel, Novák. Ona, aha, vy zadrháváte. Ne, fotr zadrhával a matrikář byl idiot.